V roce zimy našeho vypravování udeřili v prosinci mrazy tak vášnivé, jako bylo tehdejší křesťanstvo. Za takových dní je věru lépe hřadovat někde u ohně a vzpomínat příběhů ze starých časů. Bláznivin se rozsévá na zdar Bůh. Vidíš, je v tišku. Zase. Vem si, co chceš, ale Markétě neubližuj, Mikoláši. Nebuď hovado, Mikoláši. Je zaslíbena Bohu. Dobrotivý Bůh ještě stojí příkladem, se rád s námi o ní rozdělí. Počku se vzala ta děvka. Nedám odpočinout ani vojákům, ani dobytku, ani zbraním. Budu je stíhat, jako jsem dosud nikoho nestíhal. A kdyby bráníci se byli pobyti ve šrůdkách, zjímám jejich dětí. Král je pánem nás všech, ale válka je pánem králů. Válka je soudce vojipště. Stane se po právu vítěze. Když přijde jejich čas, hledají boj, aby našli družku. Aby ji přemohli? Ne. Druh vyzývá druha. A ona?